Bývá malý, střední i docela vysoký a rostou na něm šišky. Kdybyste dovolil, pane učiteli, rád bych se vás na něco zeptal. Prosím vás, ovšem, když budu vědět, jsme ze základní výzvy Tululovnici. Neviděl jste zde prchat princeznu? O, milostivou princeznu, opravdu. Ano. A mohl byste nám ji popsat, výšku, váhu, barvu a tak dále. Menší, co postavy, copatá, hubatá. Takový je drobnost naší třídě. To máš já tam nejlepší. Tři? A všechny princezny? Obyčejné holky. Ale já se ptám na princezny. No, neměla náhodou nějaké zvláštní znamení. Ano, na hlavě měla korunu. Korunu? A to nemá peněženku? A to je na šňůrce nebo přilepenou na čele? Kluci, písak, dostat všichni úplně natvrdý. Milý pane, pozor na ústa, tohle jsou školní děti. Všichni mi zde musí mluvit při sobě. Prosím, já jsem viděl prchat princeznu. Ano, chlapečku. A jak vypadala? Byla velice krásná. Na jednu nohu trochu kulhala. Na jedno oko neviděla. 17 zlatých zub. Dost! Vlasy měla šedé a rozsypané. Nos jako hrušku a na něm bradavice. S jedním dlouhatánským chlupem. A letěla jako žena. Zlatý zub s jedním chlupem.